Dámy a pánové, připoutejte se prosím. Podcast je pořad, který je k dispozici v digitální podobě ke stažení přes internet. Například epizodická série digitálních zvukových nebo videosouborů, které se uživatel může stáhnout do osobního přístroje a přehrát a poslouchat jej v libovolný čas. Vzniklo složení části slov iPod, značka kapesních přehrávačů digitálních zvukových záznamů, a broadcast, anglický rozhlas. A podcast je to, o co se tady dneska budeme snažit. Moje jméno je Silvestr a já budu moderátorem tohohle podcastu. Takže vítejte u Silvestrovy hlasovky, podcastu, který vznikl z čistý nudy, zvědavosti a nějakým způsobem potřeby víc nějaký komfortní zóny. Až moc dlouhýho léta jsem teď těsně po maturitě a fakt nevím, co se svým volným časem, což znamená, že jako každý správný kluk, týpek, chlap, kterým bude brzy 20, tak se si říká, že je mojí povinností alespoň zkusit natáčet nějakou formu podcastu. Nemám žádný specifický téma, nemám nějaký cíl, který bych tady chtěl předávat na podcastu. Upřímně tenhle podcast bude extrémně random, protože nikdy jsem nemám žádnou zkušenost vlastně, že s přímou tvorbou na nějaký sociální sítě, nikdy jsem nenatáčel na YouTube, vlastně natáčel jednou, a to bylo kdysi dávno, Lego recenze, Lego Jedi Interceptor, ale jo, to video jsem asi nedal do skrytých, ale to je jedno, to už je docela dlouho a nemyslím si, že to je úplně relevantní vůči tomuhle podcastu samotnému. Moje tvorba na Instagramu je taky relativně omezená, zvětšinou jsou to docela low budget memíčka na dost specifické situace, u které vždycky přemýšlím, že jste vůbec někomu přijde vtipný, anebo jestli lidi lajkou jenom kvůli tomu, že je jim líto mýho smyslu pro humor. Každopádně, původně to měla být moje náhražka za animaci, protože jsem myslel, že mi prostě chcípnu počítač, a tudíž jsem si říkal, že jako digitální tvorba by to mohl nahradit nějaký podcast. A zároveň jsem si říkal, že bych mohl vyjít ze své komfortní zóny, což určitě v tuhle chvíli vycházím, už jenom když to bude editovat, tak poslouchat svůj hlas takhle dlouho bude určitě docela zajímavý. Protože jedna věc je, že v mojí hlavě hlas zní v pohodě, ale nevidu, to zní úplně jinak a nevím, jestli se mi to zrovna líbí potom, když je to zachycený jakkoliv audiovizuálně. Každopádně myslím si, že zvyknout se na svůj hlas bude docela důležitý a nejen to, myslím si, že především to bude docela užitečný, protože moje působení v tvorbě nějaký digitální si myslím, že se potom může určitě rozšířit. Každopádně, o čem teda tenhle podcast bude? Nemám vůbec šajna, o čem by první epizody podcastu obvykle měly být. Tak nějak ty důvody, proč ten podcast budu zakládat, už asi víte. Nemyslím si, že je úplně potřeba se tam šťourat. Já nemám upřímně jakože připravený nějaký vyložený téma, protože první pilotní epizoda je vždycky spíš taková sranda věc, myslím, a osobně si myslím, že se nedá úplně vyhnout tomu, aby ty první epizody byly větším času cringe, už jen kvůli tomu, že autor sám se pan stydí, což v tuhle chvíli je trošku můj příklad, protože mám neustále pocit, že mě někdo slyší z ostatních místností pokoje, ze kterého nahrávám. Nemám úplně profesionální setup, dostal to nahrávám na sluchátka a na telefon, takže většina videí, co jsem sledoval na to, jak začít podcast, si myslím, že přišel úplně vnimeč. Každopádně, když už to takhle je cringe, tak jsem požádal své věrný sledující, aby mi naházeli otázky na první podcast. A já se pokusím je zodpovědět, jak nejlíp to jenom půjde, a uvidím, jak moc ztratím sám sebe, třeba mě vyloučej z internetu nebo Spotify nebo kamkoliv tohle budu uploadovat. Každopádně, ať už to dopadne jakkoliv, tak pojďme se na to podívat. No to je asi nějakých 30 otázek. Většina z nich je hrozně random. Nějaký 9 se budu úplně odpovídat, protože jsou hodně dlouhý a ten úvodní bych chtěl držet do nějakých 10 minut. Když máme první otázka. Proč je čas tak divný? To je určitě docela dobrá otázka. Já si myslím, že čas je divný, protože nejde zastavit a protože je lineární. Nedá se nějak jako pokroutit, teda pokud nejste Christopher Nolan a nenatáčíte zrovna svůj film. Každopádně to je taková hodně filozofická otázka. Myslím, že k takovémhle tématům se později dobereme určitě. Rád plácám o takových metafyzických blbostech, takže já si myslím, že na takovou otázku se stopro někdy, že na takovou otázku stopro bude někdy čas, jenom si nemyslím, že první úvodní epizoda na to bude úplně ideální. Další otázka. Představím sebe.
Já si myslím, že představovat sám sebe na první epizodě podcastu je hrozně korny. A myslím si, že to úplně jakože ubírá na hodnotě toho podcastu, protože si myslím, že mám o dost víc co předat, než zatím jakože jenom jak se jmenuju, můj věk, co studuju, co dělám. Já si myslím, že o tom spíš je potom jakože zbytek toho podcastu, že nedropnu úplně celý lore hlavně sám sebe. Takže představení určitě bude, nebo nevím, jestli vůbec bude, ale myslím si, že tak nějak jako v průběhu podcastu se seznámíme trochu víc. Bo já vás jako asi, vzhledem k tomu, že to budu házet asi jako na Instagram, tak spoustu z vás znám. A vy mě obvězli jako taky, protože minimálně jako asi nějak jako víte, že existuju, takže nějak jako víc představovat se nemusím. První den ve škole. První den ve škole byl hrozně skvělej, nebo ne skvělej, protože to základka potom nebyla úplně skvělá. Škola, k tomu se také někdy určitě dostaneme, to si myslím, že je téma na epizodu samotnou, protože moje zkušenosti se školou, až na střední byla skvělá. Hlavně kvůli tomu, že čtvrtý jasno byla v průběhu světové pandemie, což tam nebyla tak skvělá část, ale to je jedno. Nemůžu odvádět pozornost, každopádně. První den ve škole byl mega cool, už jen kvůli tomu, že my jsme dostali takový plastový tašky. Já myslím, že v tom byly nějaký, já teď nevím, co tam bylo, nějaký tušky a propesky a bylo to právě v plastových jako i obálkách a na nich byl Angry Birds. A mě Angry Birds přišel hrozně cool v tu dobu, protože se to hrál, že jo, a ještě ta hra byla dobrá. Ta hra teď hrozně šla dolů, protože jsou tam placený úplně všechno. Taky jsem dělal Angry Birds Space, Star Wars a Seasons. Což je hrozně nerdovská věc, ale hrozně to vydáší, protože to byly moje nejoblíbenější. To je jedno, takže první den ve škole byl docela zajímavý. Vím, že bylo docela chladno. Bylo to 1. září už hodně dlouho zpátky. A svítilo sluníčko, ale bylo jakože chladno, ten den předtím myslím, že pršelo a pak mě vyzvedávala babička s dědou, takže to bylo pěkný. Potom další otázka. Tvoje máma. Hele, já jsem to projížděl, ty otázky předtím a určitě si myslím, že tohle je docela geniální otázka. Na to by se podle mě dala udělat celá epizoda. Každopádně moje máma, mám jí rád, vypadá dobře, má dobrý styl, cením jí. To je zatím všechno, co potřebujete vědět, abych nevyzadil všechny lore mojí mámy. A můžeme se asi přesunout k další otázce. Což teda jenom než se dostanu k další otázce, dodávám, jsem profesionální rapper. A jsem o dost víc ukecaný, i než já sám občas čekám, takže si myslím, že bude docela úspěch, když ten podcast samotný budu držet pod 30 minut. Jak už to asi zjistíte na logu, značce, coveru, nevím, jak to nazývat. Každopádně další otázka, sex. Já jsem si to prověděl, že tohle téma se tady objeví, takže bylo mi to úplně jasný a vůbec jsem ani nevěděl, co to jakože jsem dávat. Každopádně taky si myslím, že to asi taková jako tematika na epizodu sama o sobě, ale ideálně asi s někým hostem, protože abych tady jakože mluvil sám nějakou půl hodiny o sexu, to si myslím, že by bylo zapojit trapný, asi bych zapojil do nějakých divných detailů a obecně je to tak jako vlastně nekomfortní úplně, jakože sám se o tom bavit. Každopádně, co řeknu, každý člověk, kdo to zažil, na to má asi trošku jiný názor. Osobně si myslím, že je to trochu přeceňovaný a myslím, že to ale zároveň může být asi fajn, když to máte správného člověka a asi se orientujete ve své sexualitě, I guess. Každopádně, další otázka je velice originální. Navazace na jménou anální sex. Hele, nevím, nikdy jsem nebyl dárce, ani že bych to obdržel, takže jako asi nemůžu posoudit. Já osobně si myslím, že lidi, kteří preferují anální sex před normálním, když jsou kluci teda, jakože v tomto kontextu, což si myslím, že je docela dost, tak mi přijde takový trochu gay, což nevím, jestli není úplně jakože homofobní tohleto říct. Každopádně, jakoby tuhle díru mají obě dvě pohlaví, takže já osobně si myslím, že tenhle ten typ jakože je trošku přeceňovaný. A jakoby, víš co, může vždycky požádat homies a já si myslím, že budu vždycky ochotný, pokud jsou to správný homies. A jako poslední otázka ohledně sexu, lidi, co nesexujou. Lidi, co nesexujou, napadá mě děti, důchodci, lidi, co drží celibát, takže mniši, lidi, co to drží dobrovolně, lidi, kteří si nedokážou najít holku. A mě asi záleží jako na věku toho člověka. Jo, že buď to chill, nebo not so chill. Ale asi je mi to jedno. Asi je to každýho věc. Někdo to má lepší důvod, někdo horší. Myslím si, že jediný, kdo by se za to měl stydět, jsou incelové. Protože vyžívat se jenom v tom, že nemůžeš zbalit ženu, je docela lame. Každopádně lidi, co nesexují, myslím, že se s nimi chill. Znám jich pár takovej a jsou to cool. Takže
Můj nejvíc cringe zážitek s ženou. Ježišmarja. Těch bude, určitě si myslím, že je docela dost, protože mám tendenci dostávat se docela často do docela cringe situací, i když s postupem času ty situace ubývají. Každopádně já osobně si myslím, že to bylo teď na dovolený na Krétě, ne v Krétě, kde jsme byli na hotelu a mně se tam hrozně líbila jedna barmanka a servíka, nevím úplně přesně jakou práci tam jakože vykonávala v rámci toho hotelu, ale byla tam vždycky jakože na snídani a na oběd, večer tam už nebyla. Jsem prostě profesionální stalker. Každopádně já jsem jí potom dal lísteček vlastně s mým číslem a napsal jsem tam, že má hezké oči. A tak nějak jako jsem doufal, jestli bychom třeba jako se tam mohli sejít nebo něco takového. A víš co, takový jako letní románek na týden, mrk. No, ona potom asi 3 nebo 4 dny vlastně po zbytek té dovolené nic neukázala na hotelu. Takže to je asi to první, co mě napadne, když se řekne nejvíc cringe zážitek s ženou. Samozřejmě jich bude o dost víc, jo, to ono, takže ty příběhy určitě vyplavou na povrch, eventuálně se na ně budu muset jen vzpomenout. Každopádně už teď vím, že ten podcast bude o dost další, než jsem původně zamýšlel, já jsem zamýšlel původně 10 minut, ale jak říkám, kecám až moc a ty otázky jsou určitě docela zajímavé některé z nich. Každopádně je jich tady teď hodně takových jakože dost dobrých a nejsou jako zase tak cringe. Na to, abych je zahrnul v rámci cringeového prvního podcastu. Každopádně takový jako korny bude, kde nacházíš silnou a motivaci do gymu a jiných činností, které tě posouvají dál v životě. Takže když se chytnu toho gymu, tak teď z většiny chodím do gymu hlavně kvůli tomu, abych vypadal jako Spider-Man 2099. Boris má prostě insane fyzičku, ale když jsem svoje fitness plány konzultoval s chatem GPT, tak ten mě trošku jako slepnul do reality, když mi řekl, že bych potřeboval ramena o 30 cm širší, než mám v tuhle chvíli, což biologicky není úplně jakože možný bez anabolických steroidů, což není úplně něco, do čeho asi chci jakože zabíhat. Takže hádám, že jako asi nic moc. Takže další otázka, Boy Talk. Boy Talk, já nevím, jestli úplně můžu zničovat, hele. Vím, že tenhle podcast určitě budu poslouchat nějaký holky a Boy Talk to prostě ne, musím zůstat věrným boys. Takže eventuálně se k tomu někdy dostaneme, možná trošku jako nakousneme nějaký části Boy Talku, ale so far so good a Boy Talk musí zůstat tajemstvím dobře střeženým. Pověry o lidském těle a jejich vyvrácení. Jakoby nejsi si úplně jistý, teď jako z hlavy mě jako vyloženě nic moc jako nenapadá. Což je jako další věc, samozřejmě mohl bych jako říct něco ohledně sexu, ale to mi přijde hrozně korny. Každopádně první, co mi napadá, je asi to, že většina lidí si nemůže olíznout loket. A tuhle mi to vyvrátila jedna holka, která mi napsala, že se umí olíznout loket. Takže jestli tohle jako zodpovídá tuhle otázku, tak asi jsme good to go. Moje oblíbená otázka, lore skibidi tohle vysvětlení. Mega cením, protože přestože jakože jsem guilty of consuming brain rot, tak já určitě jakože absolutně už nepobírám. Já jsem byl profesionální meme historik, meme prostě vědec někdy v letech 2018 až 2020, kdy ty memy actually dával smysl a byly i vtipný, ale někdy teď jakože post-covid ty memy přestaly úplně dávat smysl a jsou mega cringe, což to je jakože brain rot samotný je jakože úplně hrozně divný pro mě, protože tam prostě není ani žádná jako nit, kterou bych mohl následovat. Každopádně Lore Skibidi Toilet, já vím, že ta písnička, která s tím mám spojená, se nějak objevila se seriálem Wednesday, který by the way úplně hrozně nenávidím, ale k tomu se taky někdy jako dostanu. Jenom prostě že ten seriál z několika důvodů hrozně hejtí. A s tím společně právě tu písničku a následně i ten mem samotný. A nějak se to potom rozjelo. Vím, že to je Hlava v záchodě. A že to mají rádi malí děti. A že to nějak má souviset jakože s úpadkem pozornosti jakože mladších generací. Takže já si myslím, že to začalo asi jakože nevím, třeba jako rok a půl dozadu, nějakým jakože videem nebo tou písničkou. K tomu se přidali jakože ty hlavy, I guess, vycházející ze záchodu. To se potom uchytilo. Malí děti to začaly používat. Začalo se s tím dělat memy. Začal se to myslet, že tisknu i nějaký trička, že jakože ten lore ohledně toho asi bude jako širší, jo, ale původně jsem přemýšlel, že bych si našel jakože ten Skibidi Toilet lore jakože teď hned, jakože a porovnal bych to s tou mojí jako verzí. Každopádně na to asi teď není čas, každopádně. Myslím si, že to není vůbec špatný nápad, takže na další díl podcastu, protože to je extrémně random a docela jako cením. Každopádně Lore Skibidi Toilet asi nic víc k tomu nemám co říct, protože to jsou pro mě trošku neznámý vody, do kterých nevím, jestli se úplně můžu pouštět.
Mě hrozně baví, jak ty otázky jsou random. Že další otázka je, proč jsou většině nejlepší ovoce ever. To je mega dobrá otázka, protože s tím souhlasím. Já si myslím, protože je to letní ovoce, jakýkoliv letní ovoce je prostě nadřazený jakýmukoliv jinému z jiného ročního období. Má to pár výjimek z podzimu, protože podzim je prostě top notch období a jsem hrozně bias vůči podzimu, protože to hrozně moje nejoblíbenější období asi jakože za celý rok. Ale prostě hrušky a švestky a jabka asi zase tak jako nesempím. Každopádně, protože nevím, asi protože prostě delikátně kombinuje tu, jakože takový ten hořký podtón a zároveň sladkou chuť vyšní nebo třešní. A mají teda pecky, to je jediná nevýhoda. Pecky, no. Takže člověk se na tom bude vyláme zuby, když se nedá pozor, nebo se nad tím zadusí. Nebo mu potom začne růst strom v žaludku, nebo něco takového. Každopádně. A proč byl Dorian Gray such a daddy? Já si nemyslím, že Dorian Gray byl takový daddy jako Lord Henry. Lord Henry je prostě ultimátní daddy. On prostě má the daddy energy, je to naprosto očividný. Jakože, jo. Každopádně obraz Doriana Gray je knížka, kterou jsem si asi jakože užil nejvíc z celého maturitního seznamu. Myslím si, že jsem si ji čet buď to předposlední nebo úplně poslední a hrozně dlouho jsem ji odděloval právě kvůli tomu, že se mi do ní vůbec nechtělo. Ale nakonec jsem byl úplně nádherně překvapený. Ta knížka se četla tak dobře a postavy tam byly. Je to úžasná satira na tu britskou společnost 19. století, že vlastně jakoby oni se tam hrajou jakože na takový ty jakože vyšší měšťany. Jo, přičemž vlastně nakonec z toho vychází, nebo vlastně když my to čteme vlastně jakože s čučkama 21. století, tak na to přijde jako hrozně přiteplená jako novelka, kde vlastně on se utahuje, on sám, Oscar Wilde byl homosexuál, gay, nevím jak to nazvat úplně, takže já si myslím, že on se tak nějak jako utahuje v tom díle z té společnosti a já to mega cením, je to skvělý. Takže tohle byla taková moje nádherná, úplně že odborná stáž na Doriana Graye. Další téma je láska. A láska to je něco tak obsáhlého a něco tak jakože, něco, co se nedá podle mě úplně jakože schrnout jakože do první epizody podcastu. Takže jakože to stopro bude chtít taky jakože nějaký samostatný. Což to jakoby avizuju předem, nechci tenhle podcast víc v nějakém jakože nějakým směrem, jakože by to bylo fokus hlavně na nějaký vztahy nebo lásku, něco takového. Na to jsem si, že podcastu až a o dost líp udělaný než já s mýma docela minimálním zkušenostma oproti lidem, kteří věřím, že jsou o dost jako adekvátněji vybavený na produkci takových témat. Takže má láska je super, mám ji rád. Přeju komukoliv, kdo tohleto poslouchá, aby nějakou našel, ať už je to v kamarádství, nebo s rodinou, nebo s romantickým partnerem. Existuje spousta typů lásky a osobně si myslím, že ta romantická je hodně přeceňovaná, ale k tomu se dostaneme někdy později, slibuju. Takže small talk. Small talk je něco, co bytostně nenávidím, ale zároveň to je něco, co prostě jakože hrozně usnadní jakoukoliv sociální interakci a budování nějakých jako social interactions a vztahů následně jako i později. Zároveň mě to neodvratně přivádí na téma prvního rande, kde vlastně, když na tím jako zamyslíte, tak první rande není vlastně nic moc jiného. A pokud toho člověka samozřejmě jako neznáte třeba už jako další dobu předtím a nevím, nejste kamarádi, nebo se znáte jakože dlouho, nevím, byl jste spolužáci a teď jakože spolu jdete ven a už o sobě jako něco víte. Jo, ale bavíme se takový, nevím, potkáte se na ulici, nebo v tanečních, nebo někde na seznamce. A tak vlastně jako celý to rande je takový jako small talk. Jo, jako a kolik máš sourozenců, jaká je tvoje oblíbená barva, kolik máš mazlíčků. Jo, a že to tak jako, já si myslím, že pokud jako člověk ovládá small talk, tak má spoustu věcí o dost jako jednodušších. Nebo já nevím, třeba chodí na komparzy a tam jakože umět nějak jako navázat nějaký small talk a potom jakože se bavit s těma lidma, protože na komparzech jste třeba jako 12 hodin, takže neodvratně prostě jakože nějaký small talk vás asi jako potká, protože se eventuálně začnete nudit, protože 12 hodin je přece jen docela dlouhá doba. Každopádně small talk, já ho nesnáším a zároveň jakože ho mám rád, protože je jednoduchý v tom, že prostě jakoby vlastně ta formule je neustále jako stejná. Formula, teď nevím, jestli se formule bývají jiný. To je fuk. Každopádně, jakoby, jo, pokud jako se představíte, řeknete něco o sobě, zjistíte něco o tom druhém člověkovi, zjistíte, jestli máte nějaký společný témata, na to už můžete něco navázat. Co mě na tom ale zároveň štve, jak je to repetitivní a jak trapný to prostě často je. A u některých lidí to nenaváže nějakou jako hlubší konverzaci, u některých lidí to akorát takže pokračuje. Takže tam stojíte potom 2 hodiny a jste jako, jo, ty marky jsou
fakt pěkný, dneska je fakt horko, už by mělo začít pršet, ty rostliny jsou fakt suchý. A jenom proto, abyste potom jakože se musel zkušet na záchod a tam svícel hlavu dolů. A říkal si, Ježiši Kriste, to byl tak zmarněný čas. Takže to by byl small talk. Další jsou sexuální zkušenosti. Já si myslím, že to jakože prostě hodíme do jednoho pytle jako všecko v jiné epizodě. Ideálně prostě jakože s nějakým hostem. Už mám určitě jakože někoho na mysli. Vlastně víc lidí na mysli, ale bude potom jakože docela oříšek vybírat z těch lidí. Protože už teď mám asi 4 lidi, kteří říkali, že by jakože chtěli udělat epizodu se mnou. Vlastně tenhle podcast samotný jsem měl začít nahrávat až s kamarádkou, ale někdy je docela těžký se domluvit a já se prostě hrozně nudím. Takže to bude takový jakože, nevím, že třeba bude mým hosta nebo něco na způsob. Každopádně sexuální zkušenosti probereme někdy později. Je to cringe, ale uděláme speciální cringe epizodu ještě později down the line. Trapné momenty ze školy a potkávání pick me lidí. Neznám za tolik pick me lidí. Asi si teď ani přesně nepamatuju definici. Nebo že vím, co to je, jo. Asi si dokážu představit. A teď z hlavy mě vyloženě nic nenapadá. Každopádně pamatuju si... pokud ten člověk ten podcast poslouchá a jsem si docela jistý, že někdo, jakože, kdo toho člověka jako asi zná, tak určitě jako asi bude vědět. Každopádně někdy v druháku jsem měl jakože gameplay a vlastně jakože jsem měl crippling social anxiety v tu dobu a byl to fakt jakože mega trapný a vlastně se snažil začít do nějakého nového kolektivu. A je 2 spolužečky tam měly takový, jakože jsem myslel, že beef jako s druhou spolužečkou. A já jsem potom jakože jel s těma spolužečkami, s kterými jsem se jakože bavil v tramvaji a ptal jsem se jakože, proč je ta jako spolužečka divná, nebo jakože proč jako s nimi ten beef. A já myslím, že ta spolužečka se mnou s námi buď to jakože jela v té tramvaji, anebo já jsem si potom jakože jel sám v té tramvaji. A ona potom jakože za mnou přišla a hej, jakože prostě dáš na tuhle věc, nebo já už nepamatuji, jak přesně to bylo. Každopádně já vím, že prostě jakoby se mi stuhla krev v žilách a podle mě tak studený pot, to bylo tak neskutečně trapný. Obzvlášť po tom, co jsem zjistil, že on je hrozně jako cool a hrozně fajn. A úplně opak jako toho, co jsem jako původně myslel, že jako... Takže to je asi můj nejtrapnější moment so jako ze školy, co jsem schopný si teď jako vzpomenout. On jich je určitě o dost víc, ale to je jako z ničího gimplu. To je určitě taky, to je celá pokladnice trapných příběhů a příšerných trapasů. Takže já si myslím, že to se určitě taky zaslouží nějakou jako epizodku, ideálně s někým, kdo se mnou chodil jakože na nižší gimpl. Kterých těch lidí není moc, který jsem jakože zůstal takhle, ale určitě se někdo najde, někdo zodpovědný. Nebo to může být klidně jako i ve 3 lidech, což tam nevím úplně, jak udělám, protože mám jenom 1 sluchátka, takže. Každopádně, já se vždycky hrozně rozkecám, já z toho dělám vždycky jakože takový mini podcast úplně jakože uprostřed jako tohoto podcastu samotného, jo. Už teď je půl nějakých 20 minut, nebo něco takového si myslím. A mělo to mít 10 minut, jo, jen takový jako introduction. A to nevadí. Doufám, že jako to aspoň bude mít nějakou hodnotu pro ty, co tam psali ty otázky, aby získali své odpovědi na ně. Cyklisti versus auta na silnici. Školní jídelna Turkish man during Olympics Duno. Schopnost, to teď nemám rozkecnutý. Každopádně cyklisti versus auta na silnici. To jsem zrovna včera diskutoval s kamarádkou, že když jste cyklista, tak máte prostě beef s autama. Pokud jste v autě, máte beef s cyklistama. A pokud jste chodec, tak máte beef se všema. Já jsem především chodec teď, ale když se do toho dám, tak jsem cyklista, takže moje obs jsou prostě hlavně auta. Jednou mě srazilo auto a to je příběh sám o sobě. To by možná taky mohlo být nějaký téma, moje zkušenosti s blízkým setkáním se smrtí, protože jich mám, si myslím, víc, než bych jako měl mít ve věku 19 let, ale to je jedno. Další téma postel. To je myslím, že poslední, co mi tady přistálo. Ne poslední ne, ale to se budu muset najít. Každopádně postel, hele, já úplně nevím, co bych jakože řekl na postel. Mám postel rád, mám pohodlnou postel, vejdou se na ní 3 psy a 1 člověk, který tak jakože visí jakože v té dílně mezi postelí a zdí. Ale jo, je spousta postelí, je spousta méně pohodlných postelí, je spousta víc pohodlných postelí, dokud není jakože někdy zlomená, tak jsem myslím, že jakože docela pleasant experience můžu doporučit komukoliv, kdo to neskusil. Našel jsem shodou okolností poslední téma, co přistálo do navrhovaných témat a otázek k zodpovězení do první cringe epizody podcastu. A to je, proč politici nepřiznávají, že jsou machiavelisté. To jsem myslím, že úžasná otázka. Jakože přímo fenomenálně, řekl bych.
Já si osobně myslím, že to je, aby se neprozradili a aby mohli aplikovat vladařský skills z Machiavelliho Vladař. Tohle je hrozně nižší reference, to podle mě 90% posluchačů nepochopí. Myslím si, že určitě existují ty, kteří budou vědět instantně, ale eventuálně se k tomu taky dostaneme, si myslím. Každopádně tohle je hrozně specifický. Takže to bychom měli poslední otázku k zodpovězení na tomhletom prvním podcastu. Spousta z vás si podle mě může říct, proč se vůbec jmenuje Silvestrová hlasovka. A ten důvod je docela jednoduchý. Můj setup je prostě všechno, co potřebujete k tomu, abyste doslova pohodlně mohli nahrát hlasovku a poslechnout si ji uprostřed rušného centra Prahy. A podle toho jsem to nakonec pojmenoval. Hrál jsem si se spoustou názvů a tak nějak, jakože jsem nebyl schopný nic moc vymyslet a tohle přišlo takový, jako bylo to první, co mě napadlo. A nakonec se mi to docela líbí. Každopádně můj setup není nějak jako bohatý extra. Je to zápase jakože normální sluchátka a mobil, takže neříkám, že to bude nějaký vrchol kvality. Eventuálně se třeba přesedlám na kvalitnější equipment, ale úplně se nemyslím, že to bude hned teď. Teď je to hlavně pro můj vlastní entertainment a doufám tak nějak, jakože i posluchačům se to bude líbit, že můj hlas nedře úplně uši a že témata, o kterých jsem mluvil, nebyly úplně extrémně stupidní. Každopádně, už 2,5krát přetahuju svoji původní zamýšlenou dílku tohoto podcastu. Jsem hrozně rád za kohokoliv, kdo byl schopný doposlouchat ty žvásty až do konce a rád vás uvidím u dalšího dílu. Budu se těšit. Naslyšenou.